Krásný večer, vážení a milí přátelé, vítejte u druhé části otázek a odpovědí Valerie Viktoroviče Pjakina z 15. června 2020. Pořad jsme rozdělili na dvě části vzhledem k jeho délce. No a dnes máme před sebou tři témata, velmi provokativní, velmi důležitá. Nejprve uvědomuje si Trump, že pracuje pro globálního prediktora, kdo řídí protesty v USA. Další téma, prohlášení Trumpa, že USA už nejsou světovým četníkem. A nakonec, jak se dají rozlišit příslušníci státní elity, neboli stranaviky, a globální elity, globalisti či globálčiky. Tak jdeme na to. Další otázky k protestům v USA, říká komentátor. První je od Vadima. Valerii Viktoroviči, chápu to správně, že ty protesty v USA jsou směřovány do žádoucího rámce a jsou plně začleněny do programu globálního prediktora s ohledem na přenos centra koncentrace řízení. Uvědomuje si Trump, že pracuje pro globálního prediktora? A Valerie odpovídá, Trump si uvědomuje, že pracuje v rámci globálního scénáře. Do jaké míry si uvědomuje existenci nadnárodního řízení jako subjektu globálního řízení? Konceptuálně mocného subjektu je otázkou, ale jako nástroj je na svém místě a je plně akceschopný. A co se týká toho úplného začlenění, tak už jsem říkal, když ty události začaly, že je nyní v USA velmi nebezpečná situace. Mimochodem Gasudár na to také upozornil. Že tam vznikla velice nebezpečná situace, nebezpečná pro celý svět. Ten boj americké státní elity proti globální elitě se posouvá na úroveň šesté priority. Do bojových střetů lidi vyvedli do ulic. A nakolik se tento střet prohloubí a rozroste, nakolik se stane všezahrnujícím z hlediska použití výslovně prostředků na šesté prioritě, je otázkou. Zatím probíhá demonstrace síly, tohle, tamto, páté, desáté. Ale využití toho koronaviru ke svržení Trumpa znamená obětování lidských životů, konkrétních lidských životů. Globalisté si s tím úplně poradit nemohou. Oni nad státní elitou vyhrávají, očividně vyhrávají, ale mluvit o tom, že ty procesy probíhající v USA zcela začlenili do rámce přestavby celého světa a přenosu centra koncentrace řízení z Velké Británie a USA, UK, US, takový termín používáme v knihách, který přesně tohle označuje, do Číny je zatím předčasné. Je to velice předčasné. Přestože státní elita, která nedokázala prudkým náporem strukturně zlomit globalisty, je na tom stále hůře a hůře. Řeší se zde velmi mnoho otázek. Podívejme se na tu situaci. Jak probíhá potlačování protestů v USA? Liší se od potlačování protestů v Hongkongu? Liší. A nač čeká Trump? Já už jsem v minulém pořadu vysvětloval, že potřebuje vyčkat. Až v demokratických státech, relativně demokratických, tam, kde vládne státní elita, v těch státech, kde vládne státní elita, a to nejsou jen demokratické státy, neboť záleží, nakolik je v nich státní elita silná ve strukturním řízení, aby dokázala ten živel ovládat.
Já to řekl nesprávně, oni ho neovládají, oni ten živel organizují. Ale jaký je užitek z toho poklekání na kolena? Vy teď dáte rozkaz, aby se všichni rozešli, ale dáv, který nic netuší o tom, že se jedná o jednu velkou hru, v domnění, že se mu povedlo zlomit stát, začne živelně všechno rabovat. No a lidé, kteří se těch divadélek účastní, potom už nevědí, zda je to organizované a řízené nebo ne, takže to musí začít zjišťovat a potom to všechno začíná získávat nekontrolovaný charakter. A ve výsledku všechny pogromy probíhající v té sféře odpovědnosti, kde státní elita čelí globalistům, mají ten následek, že Trump vyhrává všude. A když už jsem se zmínil o Hongkongu, tak musím poukázat na takovou paralelu, která je velice vypovídající a zajímavá. Povšimli jste si, že v USA ty protesty napřed exponenciálně narůstaly a potom se to najednou zastavilo a začalo se to všechno tak nějak rozmívat? Právě proto, že je více přítomen prvek živelnosti než organizovanosti. A co řekl generální prokurátor Barr? Že ty protesty vznikly ve výsledku činnosti celé palety extremistických skupin. Ale všechny ty extremistické skupiny jsou přece pod kontrolou tajných služeb, které je v podstatě řídí. Protože všechny tyto extremistické skupiny jsou svého druhu pojistnými ventily. Je třeba sledovat různé nálady ve společnosti, kontrolovat je a potom tomuto protestu upustit páru do ztracena. Povšimli jste si, že u nás FSB v posledním týdnu zasahovala proti celé sérii různých extremistických skupin. Ty byly připraveny ke státnímu převratu, měly připraveny zbraně a vše ostatní byly připraveny, ale oni je neutralizovali. V USA proti sobě bojují tajné služby. Jedny ty služby se snaží o stabilizaci státu a ty druhé se snaží svrhnout Trumpa. Všechny protesty v ulicích vyžadují organizovanost. My víme, jak před nějakou dobou čínská policie v Hongkongu použila požární stříkačky a modrou barvou označila všechny protestující. Potom už bylo jen nutné je identifikovat, odstranit lídry, odhalit strukturu, zbavit ji lídrů a bylo. Protesty utichly. Potom to ještě přidusil koronavirus a až potom začaly nové protesty, ale již na jiném základě. Zde se jedná o vnitřní partajní třenice elit v Číně. Tam je tedy obarvili všechny. V USA došlo k něčemu podobnému, ale trochu jinak. A já jsem za celou tu uplynulou dobu neslyšel. Zdálo by se, že každý analytik, který to sleduje, by už měl učinit příslušné závěry, ale žádného jsem neslyšel. A jaké závěry? Co použila americká policie při rozhánění demonstrací? Paintballové zbraně. Chlapíci, proč použili paintballové zbraně? Asi jsou úplně pitomí, ne? Ale oni nejsou hloupí. Snajpry z nějakého důvodu vyzbrojili paintballovými zbraněmi, postavili je do řady a oni vyrazili. Oč jde? Ta podstata je následující. Všechny protesty jsou organizované. Těm protestům velí seržanti, poručíci, kapitáni. Ti, kteří jsou oblečeni do výrazné červené, to jsou animátoři. To není velení, je mylné je považovat za velení.
Velí tomu ti, kteří jsou oblečeni nenápadně, aby se zbytečně nevyčleňovali. Ale stejně je možné je identifikovat podle jejich chování a odborníci je dokážou rozeznat, jenže oni nikdy nestojí v prvních řadách. Tak jak se k ním chcete dostat, k těm seržantům a poručíkům? Velice jednoduše. Vezmete si paintballové zbraně a když ho v nějaké té skupince uvidíte, tak na něj vystřelíte a pěkně ho označkujete, aby se hned tak neschoval. A potom už ho jen izolujete. Videokamery a všechno to ostatní vám to umožní udělat. A jakmile americká policie nastoupila s paintballovými zbraněmi, tak okamžitě ty protesty organizované státní elitou ztratily na síle. Okamžitě opadly. Oni prakticky okamžitě přišli o všechny své seržanty a poručíky, protože byli označkováni. A proč to nemohli udělat stejně jako v Číně? Ten rozdíl je zásadní. V Číně celý ten dav, který tam protestoval, ohrožuje samotný systém. Už nejednou jsme o tom mluvili. Hongkong je svým způsobem očkovací látkou s jinou kulturou, tou anglojazyčnou, která se má rozšířit na území Číny. A aby to bylo možné, tak byly v Číně podniknuty přípravy. Napřed zpřetrhali vazby mezi otci a dětmi, to byly ty rudé gardy. Ta kulturní revoluce potom zavedli politiku jednoho dítěte, aby lidi uvolnili od výchovy dětí. A co nejvíce je převedli na západní algoritmus principu práce. Když byly ty masy takto vypěstovány a příslušně naočkovány, tak bylo nutné zvýšit počet těchto lidí a tak jim dovolili mít druhé dítě. To znamená, že toto prostředí posilují. A potom následoval v tomto procesu další krok připojení Hongkongu k Číně. Ty dvě kultury, to prostředí připravené na kontinentální Číně a to v Hongkongu, jsou ve vzájemné interakci, ale v Hongkongu, stejně jako v každé společnosti, existuje na základě zákona rozdělení pravděpodobnosti i extremistický segment, který se nezačlení, protože se nepodvolí. A ten je třeba celý zlikvidovat, ten je třeba úplně celý zlikvidovat. A proto tam také polili všechny, označkovali je tak a tohoto prvku je třeba se zbavit. Protože je přebytečný a způsobil by selhání systému. V USA je situace jiná. Tam bylo to prostředí protestujících předem připravováno globalisty kvůli přestavbě USA. Bylo připravováno k tomu, aby vyšlo do ulic. To černošské obyvatelstvo bylo cílevědomě vychováno v systému kriminální kultury. Černošské obyvatelstvo, to jsou ti původní černoši, kteří tam byli přivezeni jako otroci a usadili se tam. Na ty byly aplikovány speciální programy, které jim umožňují nepracovat a neučit se, takže mají dost času vést asociální způsob života. Oni je speciálně v těch černošských školách, jsou speciálně vytvářeny takové podmínky, za kterých se ty děti neučí. Černošské školy dostávají přednostní financování. Například nyní na internetu snadno najdete nástin té situace od amerického učitele, který pracoval v černošské škole.
ale v podstatě se jedná o typový příklad, jakých najdete spoustu, věnujete-li se tomuto tématu. Například tam černošským dětem, kterých bylo 850, rozdali notebooky. A v průběhu roku jim vydali ještě dalších 1000. A proč? Protože je rozbíjeli, jezdili na nich ze schodů nebo je házeli z oken a tak podobně. A tak jim vyčlenili dalších 1000. 850 dětí dostalo dalších 1000 notebooků, aby se mělo na čem učit. Žádná jiná škola latinoameričanů nebo bělochů takové financování nemá. A tady jim to financování speciálně poskytli, aby ty notebooky mohli rozbíjet. Oni se nemusí učit a dostávají známky za nic. Dali jim potravinové balíčky, aby je odnesli rodinám. Děti z nich vytahali sladkosti, zbytek vyhodili a hotovo. Speciálně jim vytvářejí takové podmínky, aby nepracovali, aby se seskupovali do band a neustále je jim vštěpováno. Vy jste byli otroky, teď musí být běloši vašimi otroky a vy nemusíte pracovat. A tato ideologie je přiživována ze státní pokladny a to velice zásadním způsobem. Bylo to spuštěno v předstihu, hned jak bylo jasné, že SSSR je s konečnou platností odepsaný od poloviny 70. let, kdy SSSR začal svými zdroji zajišťovat existenci USA. A začalo být připravováno přeformátování Sovětského svazu, ale i USA. Pro přeformátování USA bylo zvoleno černošské prostředí, takže je napřed cíleně tou ničím neomezovanou svévolí připravili o znalosti. Oni se mohou prosadit jen v kriminálním prostředí, protože nemají žádné znalosti. Černoši, kteří tam přijedou odjinut, například z Nigérie, se snaží získat znalosti. Snaží se pozvednout, někam se začlenit a nechápou způsob života místních, kteří nepracují a neustále prosazují nějaká svá práva. My jsme přece černoši, největší frajeři, ti nejsilnější ze silných. A proč? Protože se jedná o řízený proces. A černoši, kteří přijedou odjinud, se nemohou začlenit do tohoto černošského prostředí. Černoši v USA tvoří 13% obyvatelstva. Takže mohou velice závažným způsobem všechno ve státě rozbouřit, ale reálně ho rozložit nedokážou. Takže se fakticky jedná o ideální variantu k tomu, aby na jejím základě mohlo proběhnout přeformátování USA, donutit je tam kát se za otrokářství a tak dále. A potom je snadné to všechno zase potlačit, protože černoši nemají žádné vzdělání a žádné návyky řízení složitých sociálních supersystémů. A to dokonce ani na úrovni samořízení nějaké komunity. Jednoduše to neumí, speciálně jsou o to připravováni, o takovou možnost. Mohou zorganizovat jenom bandu. Když někdo namítá, že tam v USA jsou to tvrdí chlapíci a že mají v rukou hromadu zbraní, tak je to sice pravda. Lidé tam mají velmi mnoho zbraní, více než kdo jiný, ale legálních zbraní, legálních. A použití těch legálních zbraní může mít velice závažné následky, takže si to tisíckrát rozmyslí, než je použijí. Protože v tomto ohledu je tam drží na uzdě. Zatímco v černošském prostředí je obrovské množství nelegálních zbraní a ti si vůbec nedělají hlavu s tím ty zbraně použít. Stačí vytvořit podmínky pro jejich použití. Proto je ta otázka vzájemného boje ošemetná. Teď se hraje na přihrávky soupeřovi. Černoši jsou využíváni pro destabilizaci a rozklad amerického státu. Tento nástroj si globalisté připravovali v předstihu a oni si ten nástroj chtějí zachovat. Celý ten problém spočívá v tom, že tento předem připravený nástroj potřebný pro přeformátování USA
začala řídit americká státní elita přes ty tajné služby, které jsou pod její kontrolou. Takže američtí globalisté, ti, kteří chtějí zachovat stát, mají jen jednu možnost. Jednu možnost. Nástroj si potřebují zachovat a zároveň musí odstřihnout státní elitu od jeho řízení. Takže si označili jen seržanty a poručíky, eliminovali je a hotovo. Potom to černošské prostředí opatrně sklidní do okamžiku, kdy ho sami budou potřebovat aktivovat. A v některých místech mohou dosadit své důstojníky a nasměrovat to tam, kam potřebují. Takže se zdá, že jde o jeden a ten samý protest. Ale na úrovni svého místního působení vede k různým následkům a místo na Trumpa začíná být vyvíjen nátlak na státní elitu tak, jak to globalisté právě potřebují, aby posílili Trumpa. A když někdo tvrdí, že elity a bankéři na sebe nebudou chtít brát odpovědnost za snížení životní úrovně ve svém státě a proto jsou připraveni přenechat vítězství Trumpovi, tak je to hovadina, absolutní hovadina. Elity se nikdy nestarají o to, jaká bude životní úroveň objektu, který řídí. Jediné, co je v tomto ohledu směrodatné, je, aby si udrželi svou moc a pokud je to v jejím zájmu, tak elita vždy nechá upadnout stát, který řídí, aby ho donutila k poslušnosti. Vždyť si otevřete učebnici. Těch příkladů tam najdete celé moře s ohledem na jakýkoliv stát. V davoelitářské společnosti to tak prostě funguje. A celý problém se tedy omezuje na to, kdo bude využívat zdroje státu USA. Zda Trump, aby stát přebudoval v ten národní a ti druzí pro zachování jeho dominantního postavení. A v tomto ohledu k těm černochům, vždyť jaká je tam situace? Státní elitě se moc nedaří. Mezi černošským obyvatelstvem, včetně toho původního, je dost lidí, kteří se povznesli mezi elitu. Stali se řediteli škol, nějakými umělci, nějakými manažery a tak dále. Takže se fakticky odtrhli od toho lumpenizovaného kriminálního prostředí bez vzdělání, žijícího z almužen, jehož bandy ostatní okrádají, aby sami měli více. A tito lidé v podstatě nemají zájem na destabilizaci celého státu. A tak to nepodporují. Pokoušeli se dostat na kolena černého policistu a co jim řekl, já si kleknu jen před Bohem. A hotovo. To je velké množství lidí, kteří v podstatě nemají zájem na destabilizaci svého státu. A to je řádově 40% z toho černošského obyvatelstva. Takže budeme-li vycházet z toho, že černoši tvoří 13% z celkového počtu amerického obyvatelstva a z nich tvoří 40% lidí, kteří nemají zájem na destabilizaci státu, tak zbývá jen 8% z celého obyvatelstva státu, které by mělo vyvolávat ty nepokoje. Což pak ti dokážou položit stát? Ne. Ti mohou být jen vývěsním štítem kvůli vyvolání určitých politických zmatků a změn ve státě. Je to přesně jako Majdan na Ukrajině. Akorát, že pro ten Majdan vychovávali západní Ukrajince. Ty také dlouhodobě připravovali, stejně jako ty černochy v USA. Ty západní Ukrajince připravovali v SSR od dob Chruščova pro Majdan, aby destabilizovali stát, aby se stali tím vývěsným štítem pro vyvolávání politických zmatků a změn ve státě. Proto pro ně
Jen se podívejte na toho Floyda. Toho zloděje a recidivistu pohřbívají ve zlaté rakvi. Vozili ho po státech. A ještě tam stojí ti animátoři v červených tričkách a vykřikují, je to náš nový Ježíš. Já se omlouvám za ten smích v hlase. Nic k smíchu to samozřejmě není, ale svět se opravdu zbláznil. To se už nedá jinak říct. A Valerie k tomu říká, tento proces prostě nemůže mít žádnou budoucnost. Takže tuto destruktivní část černošského obyvatelstva napojili na matrici, jakou je Floyd. To je konec. Nemá to tedy žádnou budoucnost, protože ta kriminogenní situace musí být potlačena buď úplně, nebo být alespoň natolik minimalizovaná, aby nemohla působit nařízení státu. Něco jsem ještě chtěl k těm USA. Ano, ten Seattle. To je velice zajímavá věc. Ano, ta autonomní zóna AZS, i když ji tedy přejmenovali, udělali z toho, teď nevím, jak se jmenuje ten pahorek, Kapitol. Autonomní zónu kapitolského pahorku, CHAS. Všichni jasně vidí tu prostou věc, že se jedná o proces, který je bezesporu řízený jednoznačně. A v čem spočívá podstata toho řízení? Vždyť na to, aby potlačili tu v uvozovkách autonomní zónu, nic moc nepotřebují, stačí přestat jim tam dodávat potraviny a vodu. No, stačí ty potraviny. Vodu budou pít z vodovodu a bude jim to jedno, takže potraviny. Každé velkoměsto zápasí s logistikou dodávky potravin. Jakmile do obchodů nedovezou potraviny, vyvolá to problémy. A když tam nebudou dovážet potraviny, nebudou mít ani možnost je prostě rozdávat, kdy každý přijde a vezme si, kolik potřebuje. A všechny protesty okamžitě opadnou. Také tam můžou poslat policejní síly a udělat tam pořádek. Oni si tam postavili jakési drátěné ploty, ty zboříte velice jednoduše. Ale oni nic moc nepodnikají. Neustále se tam něco děje, něco ti lidé vykřikují. A proč? Protože toho protestu se zmocnil někdo jiný. Řízení toho protestu se zmocnil někdo jiný. To je přesně to, o čem jsem mluvil. A proč Seattle? Všichni přece vědí, tedy asi ne všichni, ten, kdo se trochu zajímá o výrobu ve světě, ví, že se tam nachází hlavní stan jedné v uvozovkách maličké společnosti, která se říká Boeing. A hned vedle je město, teď si opravdu nevzpomenu, v sousedním státě, kde se nachází velká fabrika, tedy v jiném okresu. Tohle je okres King a tamto je okres, to teď není důležité. Tam je továrna Boeingu. Takže je náhoda, že ty protesty jsou právě v Seattlu a že právě tam se nachází Boeing. Škoda, že nemáme napsaný ten text ke koronaviru. Teď bych na něj jen odkázal. Tak si vzpomeňme na to, o čem jsem mluvil, když ten koronavirus teprve začínal, a to v Číně. Vzpomínáte? Tehdy to bylo jen v Číně a celý svět byl ještě v klidu. Už tehdy jsem řekl, že jedním z problémů, který vyřeší tato pandemie koronaviru v Číně, pandemie v Kitaji po koronaviru,
Je to, aby se do stavu, kdy budou ovladatelné čínským státem, čínským centrem koncentrace řízení na globální úrovni, dostali v uvozovkách menší společnosti. A jmenoval jsem společnosti typu Toyoty, Mazdy a Nissanu. Ale z hlediska globálního řízení je Boeing stejnou menší společností. A v poslední době se pořád okolo Boeingu něco děje. Má neustálé problémy. Nepovedl se jim model Boeing 737 Max, prostě se nepovedl. Nejde na odbyt, žádné prodeje, nikdo ho nechce. A Boeing má stále jen ztráty, ztráty a ztráty. Má neustálé ztráty a právě v této době přímo v Seattlu, kde se nachází hlavní stan Boeingu, probíhají události, které jsou symbolické pro celou planetu. Všichni se zajímají, co je tam s tou AZS, s tou autonomní zónou v Seattlu. Co se to tam děje? A všichni nenápadně, vždyť je tam Boeing. A Boeing má přece problémy. Jde o otázku přestavby Boeingu, aby Amerika byla připravena o vlastní letecký průmysl, což bylo už odstartováno těmi problémy, které Boeing začal mít. Letecký průmysl se teď rozvíjí v Číně. Jeden za druhým se tam objevují důležité výrobní procesy. Co myslíte, napomohou řešení tohoto problému ty protesty v Seattlu nebo ne? Velice tomu napomohou, protože to umožňuje dezorganizovat výrobu Boeingu přímo v klíčovém článku řetězce, přímo ve státě Washington, kde se nachází jak hlavní stán, co ano, Everett, hlavní továrna Boeingu. Tam se to vše vyřeší hned. Prý si vymýšlím, tak si pojďme připomenout, jak o letecký průmysl připravovali SSSR, Rusko, jak ho o něj připravovali. Nebylo to náhodou prostřednictvím národnostních problémů v jednotlivých subjektech? Vůbec nic se nemění. Všude používají jednu a tu samou šablonu. Jednu a tu samou. Ale to ukazuje, že globalisté v konkrétním místě převzali řízení. A ten proces s protesty bude v Seattlu trvat přesně tak dlouho, jak to bude potřebné pro vyřešení klíčových problémů s omezováním výroby Boeingu v USA. Jakmile budou tyto klíčové problémy vyřešeny, bude možné se s tou zónou vypořádat. A omezování výroby Boeingu a leteckého průmyslu jako takového v USA bude pokračovat. Jak má, ten proces bude spuštěn s konečnou platností. To je cílem té autonomní zóny v Seattlu. Ale že se globalisti zmocnili řízení právě v Seattlu, ještě neznamená, že ho mají pod kontrolou v celých státech. A co více, dnes jsi se řízení zmocnil ty a zítra o tuto iniciativu zase můžeš přijít. To je jako v průběhu války, když proti sobě stojí dvě armády a bojují, kdo na jakém úseku přemůže koho. To je třeba si uvědomovat. V USA probíhají bojové akce se střídavým úspěchem. Globalisté jsou na tom s úspěchy lépe, ale ti vždy vyhrávají v dlouhodobějším horizontu. Zatímco státní elita má v ruce operativnější nástroj, rychlé akce. Takže uvidíme, jak se to tam bude dále vyvíjet. Ale Gasudár na to neupozorňoval náhodou, je tam velice závažná situace a tvrdit, že je něco vyřešeno tak a nejinak, zatím není možné.
Probíhají tam velice závažné procesy, americká státní elita a globalisté se do sebe pustili opravdu natvrdo. Už pracujeme hodinu a půl, ale máme tu ještě další otázky. Valerii Viktoroviči, Trump prohlásil, že USA už nejsou světovým četníkem. USA už nemají dost zdrojů a Trump pracuje pro zájmy státu, nebo globální prediktor jasně naznačil, že to musí být provedeno? Já se vynasnažím odpovědět velice krátce. Takže v čem je podstata? USA skutečně už nemají zdroje, ale v čem je ten problém? Neustále se nám snaží vnutit, že Trump je představitel státní elity, protože chce USA uzavřít do národního státu. A že bojuje s globalisty, kteří chtějí, aby USA stejně jako dřív všechno ovládali. Ve skutečnosti je to přesně naopak. Globalisté odpovídají za pořádek na celé planetě Zemi a velmi dobře si uvědomují, že planeta dlouho nevydrží Pax Americana, na to tu není dost zdrojů. Žít podle amerických standardů znamená, že už v blízké perspektivě bude všechno prožráno a nezbyde, než na této planetě zdechnout. Žádná náhradní planeta k dispozici není, takže je nutné přeformátovat USA a odstranit americký způsob života. Pro globalisty je zásadně důležité zlikvidovat Pax Americana. Oni potřebují USA z mezinárodního četníka proměnit v národní stát a přesně tento úkol globálního významu řeší Trump, který je představitelem globální elity. Zatímco americká státní elita byla tou svalovou hmotou, tím nástrojem řízení ve světě, a dokud USA plnili roli světového četníka, tak po celém světě právě tito lidé byli těmi brigadíry, vysávali z něj mízu a díky tomu si také žili. Jenže tak 5% obyvatel planety spotřebovávalo 40% světových energetických zdrojů. Tak to přece dál nešlo. A tito lidé dál nechtějí přijít o své dominantní postavení ve světě, nechtějí spadnout na úroveň národního státu, protože si budou muset začít vydělávat sami na sebe. A to se jim nechce, když dosud všichni pracovali na ně a oni to jen řídili. Kvůli tomu si také pořídili ty útočné skupiny letadlových lodí. Kvůli tomu byly všude založeny ty vojenské základny. Jenže ty mohou existovat jen do té doby, kdy je přes FED vydržují globalisté. Národní stát to utáhnout nemůže. A o to právě bojuje státní elita, snaží se zbavit Trumpa, aby si zachovala svou dominanci. Oni odmítají začlenit se do nového scénáře, ve kterém je jim přisouzena role řadového národního státu. Ale to je ta budoucnost, která umožní Američanům přežít. Vždyť oni chtějí zničit planetu, aniž by si to uvědomovali. Myslí si, že budou parazitovat stejně jako dřív na celém světě. Za mého života těch zdrojů bude dost a co bude potom, je mi ukradené. A tohle se teď eliminuje, proto Trump zastupuje globalisty a státní elita stojí proti Trumpovi. Trump má za úkol, stejně jako SSSR stáhnul ze socialistického tábora, tak má Trump za úkol stáhnout armádu z celého světa, aby USA přestali být světovým četníkem. A kdo je má nahradit? Kdo staví v zahraničí své vojenské základny v klíčových bodech? Čína. Jedná se o globální scénář, vůbec to není státní úroveň. Proto tak velká konfrontace s Čínou, proto taková konfrontace s Ruskem. Trump není žádný náš přítel, ale on dělá USA předvídatelnými.
snaží se o realizaci situace, za které bude mít svět šanci žít dál, zatímco americká státní elita je ochotna spálit svět v globální jaderné válce a nevěří tomu, že tak zahynou i oni sami. Oni pořád ještě přemýšlí v kategoriích první a druhé světové války, tedy té světové války 20. století, že za tou svou louží všechno v klidu přečkají. Jenže nepřečkají, kolikrát už je Putin varoval, nepřečkají to. Jenže oni si myslí, že tady u nás mají tu svou elitu, že ti ruští podpindostníci jim umožní provedení prvního zdrcujícího útoku. Není důležité, že ti podpindostníci při něm sami zdechnou. To přece není důležité, vždyť právě proto si je USA vydržují. Státní elita USA si říká, nic jiného jim nezbyde, chtějí nám lízat zadek, to je činí šťastnými. Vološin je přitom štěstím bez sebe, když může lízat americký zadek. To je smysl celého jeho života. Nic jiného nezná, byla by to pro něj katastrofa, kdyby to bylo jinak. On nepřemýšlí nad tím, že by měl být člověkem, že by měl mít nějakou svou lidskou důstojnost. A tak to je to se všemi podpindosníky. Takže USA se musí stahovat a Trump to průběžně realizuje. A když přišel s tímto prohlášením v takové složité situaci, tak to ukazuje na to, že globalisté se v podstatě zmocňují řízení těch protestů, které v USA vyvolala státní elita. Tato otázka souvisí s tím, že lidé mají zmatek v tom, kdo vlastně patří ke státní elitě a kdo k té globální. Vy o nich neustále mluvíte, jak byste je definoval tak, aby se na ně tak říkajíc dalo sáhnout. Zde odpovím velice, opravdu velice krátce. Už mnohokrát jsem mluvil o tom, čím se liší státní elita od té globální. Státní elita přemýšlí ve formátu vnější politiky svého státu a globalisté přemýšlí ve formátu globální politiky, kde i jejich národní stát zaujímá nějaké konkrétní místo. Ale ať už o tom mluvíme, jak často chceme, je potřebná i určitá praxe, osahat si to. Dynamika poskytuje jen málo možností k tomu, aby se člověk zabýval takovou analýzou, ale když hodnotíte minulost, tak vám to umožní tak říkajíc vyhmátnout to prakticky. Já už jsem dávno chtěl, a teď k tomu využiji tuto vaši otázku, doporučit lidem jednu knihu, která vyšla už v roce 2013 nebo 2014, od autorky. Všichni, kteří se zajímají o to, jak začít rozpoznávat globalisty od státních elit, by si to měli zapsat. Autorkou té knihy je Frances Saunders a ta kniha se jmenuje CIA a umělecký svět s podtitulem Kulturní fronta studené války. To je velice dobrá kniha pro praktický nácvik rozpoznávání státních a globálních elit. Ať už to bylo či nebylo cílem té autorky, tak je to prostě skvělá praktická učebnice o tom, jak probíhala studená válka na kulturní frontě v poválečné Evropě. Je to velmi přínosné, můžete si přímo s tuškou v ruce zaznamenávat. Tenhle pracuje pro tyto zájmy, tohle patří sem. Odhalíte tam velice zajímavé vazby, je to velice dobré cvičení, velice dobré. Bohužel náklad té knihy nebyl velký. Jak je dnes možné získat tu knihu v papírové podobě, nevím. A ani nevím, zda je k dohledání v elektronické podobě na internetu. Ale určitě vám ji doporučuji. Jestliže chcete umět snadno identifikovat představitele státní a globální elity podle jejich činnosti, tak k tomu velmi napomůže tato, jako praktické cvičení právě tato kniha. Když porozumíte obsahu té knihy,
Přečtete si ji s tímto vědomím, nesmíte ji číst povrchně, ale s hlubším porozuměním. Potom je to dobrá učebnice pro nácvik identifikace státních a globálních elit v praxi, například kulturní spolupráce, kulturní fronty ve studené válce v poválečné Evropě. Už dnes pracujeme hodinu a 40 minut, takže to byla poslední otázka. Ty otázky byly dost závažné a na ty dvě poslední se dá odpovědět daleko obsáhleji. Ale také se musíte věnovat samostatné práci, říká Valerii nám všem. Takže už mi zbývá jen jedno. Pamatujte si, že mnohé věci jsou nám nepochopitelné ne proto, že náš rozum je slabý, ale proto, že jejich podstata nezapadá do okruhu nám známých pojmů. Rozšiřujte si okruh svých pojmů a pamatujte ještě na jednu věc, že každý v míře svého chápání pracuje pro sebe a své zájmy a v míře své nevědomosti pro ty, kteří toho vědí a chápou více. Snažte se proto znát a chápat více, ale to musíte být konceptuálně mocní, rozumět tomu, jak je realizováno řízení složitých sociálních supersystémů a prostřednictvím toho potom hájit zájmy své i své rodiny. Proto studujte práce vnitřního prediktoru SSSR, které byly zveřejněny do června roku 2018. Stávejte se konceptuálně mocnými, pracujte pro své zájmy, nedovolte, aby vás balamutili. Rozšiřujte si okruhy svých zájmů, abyste porozuměli těm pojmům, kterým jste dříve nerozuměli. Potom budete také umět efektivně bránit zájmy své i své rodiny. Zajistit si mírové nebe nad hlavou a zajistit šťastnou budoucnost svým dětem. Přeji vám mírové nebe nad hlavou a štěstí do příštích setkání. Tak vážení a milí přátelé, a to je konec otázek a odpovědí Valerie Viktoroviče Pjakina z 15. června 2020. Bylo to velmi hutné, velice přínosné, takže ještě jednou děkujeme Valerii Viktoroviči. Já vám všem děkuji za pozornost, paní Ireně za překlad a přeji vám krásný večer a mějte se moc hezky.